Nová budova CPTO je pro přírodovědskou fakultu a v podstatě celou generaci akademiků cosi jako zhmotněním snem a nejkrásnějším dárkem k 15. výročí založení naší fakulty. Zásadním krokem bylo, že v roce 2006 vedení univerzity převzalo od kraje a magistrátu bývalý areál Masarykovy nemocnice s cílem a snahou vybudovat zde moderní univerzitní kampus. V červnu 2018 položením základního kamene byla zahájena výstavba Centra přírodovědných a technických oborů, která pak velmi intenzivně pokračovala i v roce 2019 a dokončena byla v roce 2020. V roce 2015 odborná komise složená z architektů a částečně pracovníků univerzity vybrala vítězný návrh veřejné architektonické soutěže o návrh stavby. Vítězný návrh připravil ateliér profesora Pelčáka a partner z Brna. Tento návrh v plné míře respektoval požadavek zadavatele na rozsáhlé laboratorní vybavení a pokud bychom ho měli přiblížit, tak půdorysně nová budova Centra přírodovědných a technických oborů má tvar písmene L, kde budova s menším půdorysem a větší výškou obsahuje plně infrastrukturu všech laboratoří a budova s větším půdorysem a nižší výškou obsahuje naopak pracovny akademických pracovníků, vědeckých pracovníků a administrativy. Na základě tohoto architektonického návrhu a připravené projektové dokumentace byla vyhlášena veřejná zakázka na dodavatele stavby. V roce 2018 tuto zakázku vyhrálo konsorcium firem Metrostav a Clement. Pokud vezmeme v potaz, že první úvahy a vize postavení nové budovy pro přírodovědskou fakultu a fakultu životního prostředí vznikaly v roce 2010 a stavba těmito fakultami byla převzata v roce 2020, byla to cesta téměř desetiletá, která byla doprovázena řadou potíží, kompromisů, přesto si však myslím, že konečný výsledek stojí za to. V roce 2020 v rozmezí červen až září se z prostoru v České mládeži 8 přestěhovala přírodovědecká fakulta a v zápětí následně poté i fakulta životního prostředí z prostor z Královské výšiny. Stěhování takové fakulty, jakou je přírodovědská fakulta, je poměrně náročnou logistickou akcí a já jsem velmi rád, že se podařilo i díky zapojení studentů a zaměstnanců snížit významným způsobem náklady, a to dokonce na 1/4. Přineslo přestěhování přírodovědecké fakulty do nové budovy Centra přírodovědných a technických oborů z hlediska studia. Na to jsem se zeptal našich studentů, abych měl úplně reálnou vazbu. A dozvěděl jsem se víceméně samé pozitivní odpovědi. Ty se dají rozdělit do takových třech oblastí.
První z těch oblastí je oblast studia a prostoru pro práci. Studenti velmi kladně hodnotí celou budovu z hlediska orientace v ní. Hodnotí velmi kladně moderní vybavení aul, jejich prostornost, zároveň moderní vybavení počítačových učeben a laboratoří. Studenti pozitivně hodnotí blízkosti dalších objektů univerzity. Jedním z nich je nová menza. Dále na dosah nové budovy je multifunkční centrum, ve kterém také probíhá výuka, současně budova rektorátu a v neposlední řadě také univerzitní vědecká knihovna. Dobře hodnotí také špičkové moderní přístroje, kterými byly laboratoře vybaveny. Díky tomu se studenti naučí s takovými přístroji pracovat a budou dobře připraveni pro praxi. A zároveň se rozšířila nabídka předmětů, které s těmito přístroji učí studenty pracovat. Druhou oblastí, do které spadají odpovědi studentů, je zázemí pro odpočinek a relaxaci, protože na vysoké škole se nejen studuje, ale také odpočívá a relaxuje. Na každém patře je pro studenty k dispozici rozsáhlé respirium, které krom míst k sezení a práci, ale tomu odpočinku, nabízí například také fotbálek, ping-pong, případně vzduchový hokej. Ale relaxovat se dá nejen v budově CPTO, ale také v jejím okolí, díky příjemnému prostředí, zeleně, trávníků, laviček a podobně. Příjemně mě překvapily některé odpovědi studentů, kdy zmínili, že nová budova a její vybavení je motivuje k dalšímu studiu, nejen v navazujícím magisterském, ale taky v doktorském. Třetí oblastí, do které spadají odpovědi studentů, jsou moderní laboratoře. Kladně hodnotí jejich prostornost a logické uspořádání, kdy při přechodu z laboratoře do laboratoře není nutné ani opouštět patro budovy. Těžko se to popisuje, ale ty prostory, ze kterých jsme přišli do této krásné nové budovy, byly skutečně nevyhovující. Já bych to ilustroval například na laboratořích, kdy laboratoři například katedry biologie, ale i fyziky byly roztrkány po různých patrech, kde tedy zrovna byla volná místnost, do které se tak vešel ten který přístroj. Ty laboratoře byly velmi malé, že se do nich tak vešli tedy akademici. S těmi studenty už to potom byl samozřejmě problém. Kontrastu s tímto stavem dneska v CPTO máme krásné nové laboratoře, které jsou prostorné, to znamená, je tam dost místa tedy jak pro akademiky, tak i pro ty studenty. Spolu s námi tedy sdílí budovu i Fakulta životního prostředí, kterou my chápeme jako takovou sesterskou fakultu, a to, že jsme lokalizováni v jedné budově, tak věřím tomu, že přispěje k využívání společných zdrojů, sdílení laboratoří, sdílení přístrojů, k rozšíření počtu projektů a podobně, ze kterých tedy budeme profitovat nejen my, je tak FŽP, ale hlavně i naši studenti.
Věříme, že naše pracoviště umožní sdílení laboratoří a špičkových přístrojových technologií nejen napříč celou univerzitou a ostatními fakultami, ale také externím uživatelům, ať už z akademického či soukromého sektoru. A my doufáme, že toto povede k rozvoji spolupráce nejen v rámci našeho kraje a blízkého příhraničí, ale i k úspěšnému následnému transferu znalostí a technického rozvoje. Doufáme, že díky tomuto supermodernímu zázemí dokážeme motivovat nejen naše současné pracovníky, ale že přilákáme také vynikající výzkumníky a výzkumnice nejen z Čech, ale i ze zahraničí a přispějeme tím ke zvýšení míry internacionalizace naší univerzity, aby se mohla stát rovnocennou součástí sítě nejen národního, ale i nadnárodního výzkumu. Samozřejmě nejcennější komoditou jakékoliv univerzity jsou její akademičtí a výzkumní pracovníci. A my se v tomto novém moderním prostředí budeme maximálně snažit nejen o jejich kariérní rozvoj, ale také o dobré a podnětné podmínky pro pedagogickou a tvůrčí činnost a v neposlední řadě i pro jejich rozvoj osobní. Hrdě se hlásíme k principům zakotveným v Evropské chartě pro výzkumné pracovníky, které vyplývají z ocenění HR Award, jehož je naše univerzita nositelkou, a které by mělo zaručovat trvalou snahu o zvýšení prestiže a atraktivity pracoviště a také zvýšení kvality péče o lidské zdroje. HR Award je pro nás synonymem pro mezinárodní atraktivitu a viditelnost, ale také pro propojenost s celoevropskou sítí výzkumných organizací. Univerzita Jana Evangelisty Purkyně a Přírodovědecká fakulta jsou nejvýznamnější instituce vzdělávací a výzkumné činnosti a aby vlastně tato činnost mohla být nějakým způsobem podporována, uvědomujeme si, že je potřeba, abychom měli k dispozici významnou infrastrukturu a myslím si, že Centrum přírodních a technických oborů nám právě tuto infrastrukturu nabídlo. Věřím tomu, že pokud bude k dispozici jednak taková infrastruktura v podobě budovy CPTO a jednak naši nadšení výzkumníci a další spolupracovníci, že k nám studenti budou rádi přicházet a že budou i přínosem pro tento region, protože nic není horšího, než když vzděláme naše studenty, kteří pochází od nás a odchází pryč. Právě od viditelnosti CPTO, které dominuje celému tomu údolí Labe a de facto i Bíliny, si slibujeme možnou spolupráci s aplikační sférou a také s dalšími hráči v tomhle regionu a věříme, že může vést taková budova i k zatraktivnění ne naší fakulty, ale celé univerzity. Samozřejmě si uvědomujeme, že nestačí mít takovouhle budovu a takovéhle zázemí. Musíme mít také nadšené zaměstnance a je potřeba, aby tito zaměstnanci podávali dostatek přihlášek projektů, tedy významných i třeba mezinárodních projektů. Právě díky těmto projektům a díky této infrastruktuře budeme schopni nalákat třeba i partnery z blízkého příhraničí nebo i ze vzdálenějších koutů Evropy a kdo ví. Já současně věřím, že ta nová budova CPTO zatraktivní naší fakultu, hlavně pro studenty, protože co by byla fakulta bez studentů. A doufám, že ta krásná nová budova, ty krásné laboratoře, ty nové přístroje sem přitáhnou studenty, kteří budou motivovaní, budou dychtit, potom bádat, něco se dozvědět a třeba jednou nahradí naší generaci a budou posouvat tohleto dílo, které tady naše generace zanechá dál a pokračovat v našich stopách.